napademe přes řeku, jo? 300 pane. Buá. Jirko, 330, jo? Skrýjem, to západ. Aha. A nevlejzeme na ten horizont, jo? Ať se nedostaneme. Dobra, bravo, Alfa, jo? Držíme to, pojďte přes. Musíme se tady rozložit. Jo, 1-0-0 na ten mini kopeček, jo? Nasunout pak. Jo, vidím. Black ball, bacha. Čistej. Asi jsem utyčil motor. Já střelal jsem tak. Dobrá práce. Tak zatím na tom jenom tripočko, jo? Alfa primárně kryt západní, severozápadní stranu, jo? Bravo kryje tu cestu, kdyby ještě přišel nějaký překvapko. HQ, HQ, jedna zpráva, všem? Na prdel, že? Aha, já jsem si zpozničil motor. Drezo. Byl to řidič nebo až? Posádka, dva lidi. Je tam bude asi víc, ale... Já si bych to smahnul, Peťo? No? Dodělej to, prosím tě, tu jen pěkná, to víc, co to je. Já jsem to na 150. Doky, jdem za nadik. Já jsem taky medic, dobrý. Všichni jinak pohodně, dej jenom rámky ten, jo? Jo, je to asi dobrý nás. Já tady z mojí strany. Jo, už vidím. Tak last. Dve, berdemko, berdemko 3-3-0. Vyplynula verdem. Jede teďka sem na jich. Ale je to, je to takový to s těma raketama. Jo, to jsme viděli. A dělal si ho viděl. Jelo někam na 310 teďka. Jo, stojí tam. Na 310 to vypadá. Myslím, že vidím kolo. Vehnu vzadu? Nejsem si jistý, já myslím si, že tam stojí, ale nevím fakt. Ukaž mi to ještě raz. O, já mám jen takovou bolístku menší. Tady z mojí pozice. A mi vidět kolo. Není? Nevidím ho. Ale někam tam jelo a zastavilo. Někde tam bude. Tak 100-150. Peťo, jestli mají dost raket, ať klidně vyhodí do povětří tu M113 pak, jo? Kdyby se nudili. Ještě tam je ta hrozba toho berneta raketového. Rozumím. Hlavně, ať tam ti tři nezdechnou, jo, ideálně. Respektive, ať nevážou moc palbu. To byla kem 4 to, ne? Co jsi střílel? Tak, rock and roll. Taky vozidlo slyším, jo, pozor. To zní jako nákladňák. Rozumím. Jo, tam dole. Jo, tam, ne? To by som povedal, že boli naši. Nie, to maj barety, barety sú naši. Čo, nemôžu ja furt jeden, co, vole? 0-5, 0-5.
Rozumím. Alfa bílá obsaď dvoupatruje barák, jo? Směr 55. Jasný. Ty vole, tam jsou naši mrtví všude. Na východě na hlavní cestě je spousta našich mrtvých. Modrý smok přátelské jednotky, jo? Modrý smok přátelské jednotky, konečně. Jasný, friendly, tady otvírám. Dobré, přistane. Ale toto bude asi náš, čo? Hm, dobře, určitě náš. Sice ne, maska, že je nic. Pojď, mám čtyřku, tak to byl to není náš, to není náš, kuní, jedá. Ne, má pravdu, Jirka má pravdu, nás jsou ty rakety. Jirko? Rozložte se tady, jo, já půjdu z okolí. Ten spolujezec žije, ne, u toho náklad jako. Ukaž? Okay, jdeme se přesunout. Tam vidím, jakoho sedět. Pojďte na půjde, já jsem to zříkal. Už je mrtvý. Pojďte, běžte se podívat doprava na ty, jo? Rozumím, odtěl to strhneme na východ, příjem. Okej, okay, vyčistit ten barák a potom půjdeme na to velké, tam vzadu. Dobrý. Není dobrý, slyším někoho kašla. Ještě je tam jeden. Dva jo. Tam by. Hoši jsou tam ještě, je jich tam ještě 6. Ještě 40, teda ještě 6 pěšáků na těch 45. Pozdravu, jak se na tomu té budovy, jaký ztráty přijem? Já negativně mám tu Jirka i Jirka. Petře, pojď sem. Koukej, když neprostřelíš to v okno, tak přes něj vidíš i přes smoke, ale nesmíš ho prostřelit. Charlie, a můžeš tam vidět ty NMáky.
Tak to nevím. Cheaty. Já jsem si všiml na prvním. Já jsem si všiml na prvním. Pokouzeno, jsem stabilizovaný. Zrazu mě. Aby toho nebylo málo, tak žiju něco. To mi okryte se stojí, ho má tam nějaký obrněnce. Break. Peťo, potřebuji se stál zpátky, jo? Musíme se vrátit pro tu Charlie. Kluci, stahujeme se na zpět. Přijel nákladňák. Na 160 za těma budovama přijel. Jsi areál, asi schopný se stáhnout do toho, do té velké oblasti na tom severu, jak je ta fontána přijem. Že? Jo, bez střelce, ale pohybuje se, jo, takže ho musíme zneškodnit. Jo, tlačíme to směrem na 140, je tam někde u toho kostela, jde od něho, starý, jo, mrtvý. Jen to auto? Ano, on tady přijde. Co, nemá si na té cestě? Tato se nemá si na proti cestě. Jo, jo. Jo, to se nemá si, jo. Na hlavní cestě na jihu, tak 4 nemá si. Na podchodu. Se otočit. Jdu do pravé, jo? Dobrá práce, jen dole. Neutíkej mi ho, kome, neutíkej. Jak se na tom? Jo, my jsme v pohodě, tlačíme se k vám, jo? Z vašeho pohledu jsme přibližně 310, asi 50 metrů přijem. On netrefil. Díky. OK, pokračujeme dál, jo? Před. Já hlavně potřebuji medika pro Antona, jsem na budově, ze který pálím. Je tam Brdko. Je tam Brdko, bacha. Brdko zničený. Hore je náš, jo, opatrně, preběháme vpred. Já s Veorikou kryjem ostatní. Jdu na druhou střechu, bacha, jo. No. Potřebuji urgentně Veorika, potřebuji v té budově, jo. Vezmu ho tam, když jste jistý ten blíký přebrod, jo. Tyve, přímo tady byl naproti tebe. Tady on je tím ostatní za mě. Ale na výšlečce hodně lidí, no tak to když tak per huba, říkej na jedno výšlečky. Na 40 je tak 6 pěšáků. Jo,
Je tu někdo ještě? Jo, já, tady na střeše. Pojď, stravujeme se za ostatními. Tady je dobrý vizuál. Máš tam takové partiáky? Ne, oni někam utekli. Ty, z juho se k nám budou blížit naši, vem 113, takže opatrně, watch your fire. Jo, někde na 20, to tou poslední budovou. Profa, profa, vím. Naši možná. Profa, vím. Jsou na západě naši? Ale ty, co střílejí ze západu, jsou to naši nebo ne? Budou naši. To budou naši. M113, jeden náš pěšák, ale nevím jak uvnitř, přijem. Přicházejí u naši, k tomu, profa. Profa, jaký je váš stav, přijem. Jde 113 z jihu, jak jel ten Humvee. Rozumiem, to som ti chcel povedať, to sú naši. Fakt, to sú naši, príjem. Nerozumím. Zíhu, naši. Zíhu, naši, príjem. Rozumím. Jirka, máš ešte niečo na tom severe? Ne. Asi som zabil posledního. Okay. Ne, jeden tam je ešte. Ja bravo, príjem. Slyším ťa, bravo, posílej. Ten útok zo severu sme potlačili, je to tu na západe, hlasí, to viem. Jo, stabilizujte pozície, jo, všichni držte pozície a držte vysvé sektory, příjem. Petře, jeden je na 20 obránky. Možná jsem ho dostal, ale myslím, že se ukryl. No jo. Někde tam tohle to je někde víc zprava, no, na 35. Bando všichni, jo, z jihu přijede americká M113, neozbrojený Humvee, jo, to budou naši. Check your fire, opaku, z jihu zpátelná vozidla, příjem. Nevíš, kde je Hokuma Ice? Tam jsou zakostelo za všetkými ostatními. OK. Tam máte zásoby do PKM-ka. Máte někdo? Dej dobra, dej si pejku. Dej si? Dej mi do Baťova. Helina na 90. Helina na létava z východu. Pičo, to nám jako chybělo, vole, bych chtěl rekopce. A je naživu, pará. A? Já jsem znovu reinkarnován. Cože? Potvrzuji, pak pošleme nějaký zásobník, já už jsem se ještě ta převazka mrtvala, už jsem jmutoval. Ty vole.
jedna proječku potvrzu, dej mi kruh. Jakub, já roky slyším tě, přijem. My tři jsme utekli, Charlie, jsme vpravo od kostela, pokračujeme na sever, čistíme baráky. Tvrzu, jo, zkus se dostat až do té dvojpatrové budovy a zajistit střechu a rozlidit se, jestli se dovidíš, jo, přijem. Pravděpodobně ji zajišťujem, nebo nevím, jestli je tu jiná. Lopo, potvrzuje, jako nec. Nahoru, jo, na střechu. Střelíme mi po ní náhodou? To je možné. Já bych ji poslal dávku, že nejradši. Co to na to? Ok, zatím to tady držte, jo, borci, tady ten sektor, až jsem... Počku, jo? Tady nahoře. Jirko, zápej si ten gulomet a vykrop tu ten vrtulník na východě, příjem. Ale tady je ty vole vlečka, nemůžeme ji vole stáhnout a dát tam naši. OK. Můžeš mi to spotnout, jestli se trefu? Výšku máš dobrou. Tak to máš troška nad. Padá, padá. Charlie, Anton, po tom, co to zajistíte, spočítejte plný zásobníky a dejte mi pak vědět. Rozumím. Friendly. Je tady nákladák, jsem říkal zrekvírovat výbavu, co tu jde pozbírat, jak je ty hodí do toho nákladáku, tady za tím barákem, no, mě tím pověř. Jdeme, podívej se mi ještě jenom hlavou, tak? Ty si mi fotíš, kurva, partizány, s pekáčkem. A ty půjdeš teda s Pekého. Děkuju. Charlie, už jsem mu řekl, že za minuty má přijít a hlásit se ti. Takže ty si to zorganizuj, jo? Za mnou. Ty pičo, Jiřík žije s Petříkem, to je neuvěřitelné. Hele, a nechceš, když tady budete čekat, než my se přesunem to na sklad vy? Ať máme my to naskladáme. No, zabal celou chatu. Dobré, jak svině, jen tak dále. Jo. Kříme, ne? Ano, pane? Znovu opakuju, celá jednička odchod ve směru západ, jo? Jo, vystupu a sbírat, jasný, a dávat. Takže bylo asi tam první lopnout pod věc a rychle se schovat. Já to vystřelím, no, uvidíme, co to udělá. Peťo, máš ještě nějaký OGčko? Máte OGčko? Tak. Tak tam lopněte první OGčko. Jo, Oši, mi doleva roztáhnou tady, jo? Jo, doleva. Pomalu přes mířidla. Opa. Opatrně. Je to tady blízko, do 50 metrů, borci, jo? Pod tím horizontem, 250. Zastavíme to, aby tady, jo. Když tak jaký nabral nějaký ty, jo, podvěsí. Vizuál, pohaj yes. Tam je. Tak jsme ready? No, šupni to tam, bropo. Tak pojď. Dělej, šoupej. O Karla, zmiň. Tak to je blbý. Jo, ale kde jsem. Lobujte tam, kdo podvěsí, kdo můžete.
bojujte s nima moc, jo? Bacha, bacha, spacing, spacing. To nedostaneš nic. Peťo, stáhni se, to AGS je po tobě, stáhni se. Dobré, FPGčko minus, krásná práce. 50 karula, ok, stahujeme všichni. Všichni stáhnou zpátky, pokud nepřišli. Tady záme, tady záme, jedno půjde. Tohle se mi do té džungle úplně, jo? Tady těch 20 metrů na 40, pojď, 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 pojď. Jo, v pohodě, jenom smílí hnout ruku. Postavení krásně zničené. Všichni jsou po smrti. Kedem dál, borci, jo? Potřebujeme ten medika do zade. Pěkný okum, vole. Pojď okum, vyřešíme to na té další zastávce, jo? Dej se jenom dostabilizovaný horem. Zavě a zavu. Ok, pokračuj, jo. Dobrý, tady dobrý porost proti té lodi, jej. Alfa zase vlevo od nich, jo? Jo, Alfa vlevo. Alfa vlevo. Na hranici města budou statiky, takže opatrně. Borci úplně stejný, kdyby se chytli těžké násr stáhnout si, jo? Nebýt dlouho na horizontu. Jo, ta, to jenáska, co se tam ozývá, to jsou naši, či to je, nevím. Hele, jednotky na to postavení, jo? Je tam naše, náš granátomet. Voda. Nastřel, třetí hodina. Polas. Bravo, severozápad, jo? Přesunout se tam okamžitě. Jak to vypadá tady AC? To je severozápad, to je to nějaká munice. No, on se mohl jít na tu zeď tamhle. Vidí mi, prosím tě, ukaž mi ju. No, na 240 je vysoká zeď, na to by se dal nasunout. Jo, tam chci jít, jak je ten muniční auto, že? Asi. OK. Jak dopředu? Proč je tam tím směrem do píče, vole? Co já vím. Čuráci. Běla, běžte s ním, jo, na ten západ. Černá tady kryje. Jo, mám Peťu. Pozdrav na západ. Ty ještě žijou, to je AKčko. Tady v pravě. Žijou určitě. Bravo 2, bravo 3, som s profom a s Korvinom, východne od... Kurva, sorry, neviem pozíciu. Zaznať smokem, zaznať smokem. Friendly, friendly. Haló. Hoši, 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 tady, tady, tady. To je profa? Kdo jste? Jo, pojďte tady do, na východ, pojďte. To by já našel profu a kejna. Co?
My jsme víc na tom, na jeho východě. Kdo zůstal toho brava? Všichni, Berlik. Krom... Asi myslím, že všichni jsou. Bravo je Alfa, kdokoliv, slyšíte mě, příjem. Alfa, jsi Alfa, příjem. Kurva. Zajemte zpátky, jestli můžete, jo? Pokud jste někde u sebe, s terem na všechny, co tam leží, jo? To si házal ty, Insider? Můžeme to zachránit, musíme se stát na příjem. Kurva, jsem hrozně zraněný. Ne, dobrý, já. Naživo stavím se zpátky na koutu 29 do paku, zpátky na 29. Pojď, Verku. Verku, kurva, ty ještě žiješ? Tani, co se pořád žiju. Co je, Peťa a spolu přišeli jste? Byl tam ještě nikdo nebo ne? Ne, myslím, že jsme se si odpík. Co je možný? Korvin, Profax, ty jsou DT, jo? Profo, tu KM, Priam. Bytek Brava už je tady. Profo. Bravo na tu stěnu, před nami. Profo, prodej mi nějaký FPSka. Hahaha. Držíme se na východní straně té zdi, jo? Ne, neplašte se na to, kurva. Tam to vybuchlo, pro. Je tam 513. To 13 je naše, nebo ne? Ve městě není nic naše, opaku. Ve městě není nic naše, na východ friendly, přijem. To je friendly AGS, ať to nekropej, vole. Bravo, za mnou, pojďte. Profo, jdeme. Ječko je na zastavu tu palbu, jo? Vstupujeme ty kopy. Granáty přes zeď. A bacha, to byl náš, kde tam šel bacha, jo? Ne, tak někdo tam je, jsou naši. Užas. Tyjo, já mám jenom světlo, dostal jsem. Verek, chlapnej, stav. O, já jsou v piči. A mnoha leva, prdeli. Za chvilku máš pacienta totálneho. Ano. Odkume, budeš stabilizovaný, 3, 2, 1, odkum stabilizovaný. Bro, poberu ti hlavu, jo, beru zbrzně. Dávám si turniket. Je dole. Všichni turnikety, zavazuj ručníky. Bacha, otevřel se zeď. Doky dole. Já už vidím světlo na konci tunelu. Já mám od vás, ty vole. Jdu tam. Dobrý, dík. Jsem tady. Obvezujem toho blíže pro mě. Třeba od vás volat někoho. Jdem se s Baťou. Jo. Dobrý, jako mi teče krev. Dej do red psych. Jak se musel tady stavit ty kluci? Mrtvý. Doky je tu, hej. Nemáme armory. Tu vole bravo. Bohnuty jsou naši či? Nejsou. Jdeme do hajzlu, musíme se vylečit. Frak dovnitra. Já taky. Jdem, stahujem. To jsem mal on jeden. Toho krve dobrý. Nechod tam jich išlo veda. Do prle, tam je raketa! Pachal, střílí raketu. Je? Na baráku, na západě. Byl týpek, koukal na mysle RPGčkem, vole. Mám úplně rozladěný míření. Já tě pak dám ještě dokupy, tak počkej, tak pojď sem. No. Dolečíme tebe. Tak toho trefíme, ne? Jo, já už jsem dobrý, já jdu se podívat, vole. On přišel za náma. Až to? Mám sebe RPGčko. Mám ho. Doky a takhle už nikdo nežije, co? Kde? Počkej, Doky je mrtvý? Doky je mrtvý. Takže my jsme to, co zbylo, jo? Jo. Jo, kdo to umřel? Pojďte, jdem dovnitř, jste ready? Jo.
Máš velkou vysílačku, Jirko? Já mám někde tady na hromadě. Já ji mám, já jsem mu jí zel. OK. Já ti potom hodím. Hele, Denurko, máš vysílačku, máš přehled, vedeš ty. Co, chceš, máte takovou stáčku? Já mám přehled. Hlavně já mám tři vysílačky teď, v tuhle chvíli. Abych rád měl jenom dvě. Máme ještě někde živýho léčitele, nebo jsem jedinej? Jedinej. Nevím. Z nás. Nestavej. Jirko, jste dovnitř? Jo, jdu nahoru. Já nevím, kde byl. Pocházel jsem v baráku v druhém, jo, tady nahoře. Otvírám. Já jsem opatro výš, jo, bacha. Jenom pro info, jo, pro celou jedničku. Ečku se nasouvá nalevo od nás až na úroveň tady tohle z toho compoundu. Cokoliv, co je před náma na západ, je enemy. Black mask. Nice, direct. Jo, vystoupili, červený smoke. Jirko, až to bude pročištění, ten barák, tak mě to zahlaš, jo, prosím tě. Barák čistý. To zžije, bo... To a M113 je na ní střelec a žije. Polník někde z té naší 12. Ši, do našich zad prej něco jde, jo? Jsme na ní čili tu těžku a to a něco. Jako žiješ? Jo, střílím na to M113, plná pěchota. Je to M113, připínám. Směr to M113. M113, který smrt. Jo, západ 2-3-0. Červený smoke, ale už jsou asi mrtví. Dávej bacha, nechoď na balkon hlavně. Jo, já budu jenom tady vevnitř. What the fuck? Nějaký zásoby, nějaký jáhle. V lesích západně od vesnice jich hodí. Kdyby neviděl stejně nějaký zásoby? Ne. Kdybys někdy viděl víc jak 15 FPS, tak mi řekni. Jo. Jsem musel to.
Parašut istej, juh. Nesvěte na ně ve vzduchu, to je válečný zločin. Fakt? Dáme ženskou konvenci. Dobrý, co? Aha, jedna. Sejdeme u východní, hovno západní brány, jo? Oni jsou tady 113. Jdeme někde na 180, odstav budova. Aha. Pojďte na tu budovu. Díla nasunout se na tu plechovou budovu, jo? Jsme na budově jižně, na jihu. To nemusíš, na jihu je naše HQ. Jo, oni se zasekli někoho vážou, tak jsem se naběh. Ty M113 mají funkční ty N2-ky, no? To není špatné, no. Co ta M2-ka, nemůžem do toho jít, sestřelit ten betoní? Asi můžem. Kdyby si byl na mém školení, tak tam to taky mluví. Jo, jo. Teče to, teče to. Celou jedničku, jo? Kdybyste našli nějaký AA prostředky, tak nehlašte. No hned je mi líp. Zajímavý úhel měření, jo. Nebyl náš? No tak si možná udám sám, či veče? Jak to blbne? Já nechlej ho ošetří, já jsem ho dal dole. Jdu dovnitř. Dobrý, jdem. Já jdu dovnitř do šetří. Tady Nora, tady medikám jsem stáhnul. Mapy na původní pozici, jo. Kašlo na to, vole. Zkusit.
To je asi jedno. Do žádných vozidel neloste, nikdo říká, že to má vozit do vozidel. Mě to dovolil velitel. Piča, tak aspoň to musí říct, protože Jezus to má za sebou, vole, to jsem popravil, vole, protože jsem nevěděl, vole, že v kukle, vole, tankistické je náš. Hoši, bacha, bacha, už to jde po nás, vole. Bacha z východu. To je, ne, to je ta hlina. Čujeme, ne? Zenda zabil Ace. Na M2. Já rozumím. Takže na to kašlankom, že jsme to šli. Hromada venáku na 120. Na jeho východě vesnice teďka vystoupili z nákladňáku. Slyšíme se? Co se uslyšíme? Jich tam tak 10. Vyslal na sever, jo? To berdemko taky enemy. A nevím, kde nikdo je. Co to kurva? Cokoliv trefilo, ne? Zmačkni káčko, Jiříku, uvidíš, jestli je tam kde umřel, vole. Třeba tam budeš mít třeba tam budeš mít shooter, vole. Jo? No to ne, co tam je napsaný káčkem? Ne, jo, a ten vrtulník mě zabil, aha. No, vidíš, to je šup zapsat. Vrtulník, jo. Vrtulník, kdy tam vyčel 2 km a zemi a střel, tě, jo. No, ten druhý vrtulník měl kulomety, ten první ne, no. 794 metrů, no. No, z vrchu, vole. Ale Berdem protočí věží zase. Ten Mirkolí nebo ne, vole? Ale koukejte, jakých tam asi tak, vole, 20 leží na jedný hromadě, ne? Já jsem nejstřelil RPGčko.